Ale ta Kunda mi šáhla na nohu. Eliško si vezmu za ženu, Jakoby musím říct, že asi bych radši hrála tuto hru, než poslouchala upíra Dexe, takže vlastně to není až tak zlý. I'm an adult, mama. Crippled or not. Fuj, co to je hnusný dítě. A dobrý, Emerald, jdem dělat nějaký progresy. Nic. Pa, papa. Tak si to nezahrajem, flip mi prdel. Pa. Kniha. Skoro, že neumím číst. Vidím nějaký bordel. Je to tak v prdeli. Oh! Oh! Co se to právě stalo? A proč mě furt followuješ, kurva? Ach, mě bajt? Co jsem ti udělala? Můžu teďka, když jsem vzala ten Razer, můžu vzít a trošku mu jako vylepšit fasádu za to? Ale už to konečně vidím! Oh, zápalky! Kámo, to by se mi na ten obraz fakt hodilo. Prosím, let me use dát zápalky. Tady se není moc co, tak jdeme do prčic. Počkej! Jdeme. To tu nebylo! Tak moment, když jsem se naposledy koukala na Jelena, tak jsem dostala ránu. Tady jsou další ryby, proč to tady páchne ryby? Proč to jsou všude ryby? Sekáče. Mám tolik nezodpovězených otázek. Čerstvá, no ty vole, extra čerstvá. Já si někdo souši? Larva. Kámo, mě by zajímalo, kdo v tomhletom... Tak, moment. Kde? Vážně si strkáte ryby do prdele? Víte o tom, že s jídlem se hrát nemá? She's closed! Watch out! Stay away! Okej, pravděpodobně mě bude honit nasraná manželka, že už mám jít lehnout nebo něco. Podepsat rozvodový papíry. Ne! Ne! Když se tohle stalo naposledy, tak mě Čede, na tohle neskočím. Když jsem prolejzala takovým místem naposledy, víte, co se stalo? Přišel fucking špeký, prohodil mě tím zaprcaným zábradlím a já jsem se potom musela ploužit celým tím odporným sanatoriem pro magory. Když je zhnila až na maso. Burka z toho malíře normálně hořela. Hele, skoro bych až řekla, že se jí pro něj kinda zapalovaly lejtka. To byla Dolores. Čede, to byla Dolores, ona si odskočila. Tam je Jelen. Tam nejdu. Herobrine! Ne, to byla Dolores z Visage. A kurva. Ne! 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 Ne, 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 ne,
we belong together. Up here. Shit, here we go again. Právě hraješ i pr... Oh, já hraju... O můj bože, aha, tak to je hustý. Takže já jsem teďka v knize té Borky 10. Nejenom, že dělám zamrdaný trezor, ale ještě dostanu vole zamrdáno, pomrdáno. Techu! Techu! Techu, já tě upřímně nenávidím. Kamo, já doufám, že šlápneš na... Doufám, že ti tvoje manželka, doufám, že máš manželku, doufám, že ti tvoje milující manželka naservíruje osolený kafe. Ty vole, co tu dělá ten kravál? Zavří se! Čo robíš? No a teď si koukne na druhou stranu a bude tam bubák. Tak ne? I'm impressed. Come. I have your truth. What the fuck? Viděli jste to? To byl Slenderman! Come. Mama, jakože mám kumovat? To snad ne. Takhle veřejně. Paní, prosím vás. Já jsem si objednala pizzu, ne erotické služby. With the pain. Tráva! Ona ho nutila kouřit ganžu, aby mu to pomohlo z bolesti. A nakonec začala kouřit sama. Typičtí umělci, tyhle, neumí tvořit, neumí vytvořit nic originálního, tak začnou hulit, chlástat. Aby byli světý, aby začali vytvářet věci. Kde seš? Pojď sem! Pojď sem! Nikdo mi tady nebude vypínat elektřinu! Já se chci podívat na svůj další díl, přátel! Za 20 minut je dáva, jestli mi to uteče, tak budu naštvaná! Tak, funguj! Pejskové se koušou, žádnej není zlej! Moment. Tak moment. Když už, tak jsem posraná tak akorát na Novbyho. Na uši to ještě nedosáhlo. Zatím. Eho! Kamo? Satan úplně jakože, aha. Tady máš Sparkles, tady máš klíček. A s dovolením, děkuji. Ale ne. Žena, nerob. Žena, nerob! I'm scared! Ne! Nejdu.